To zní? Jo. Ten? Takže já jdu zase k oknu. Já jdu k oknu, vole. Já jsem na mé okna. Oho. Ten malý tady. Oh, jsme tady. Zamávej kámošům. Čau, čau. Ho, vidím letadlo, teda křídlo. Your seatbelt is fastened, adjusted, and released. Pull on each side to adjust. Put on your own mask before helping others. If you land on water, take the life jacket from under your seat. Put it over your head. Pass the tapes around your waist. Click together and pull the strap to adjust. Do not inflate it inside the aircraft. When outside, inflate by pulling the toggle. If it fails to inflate or needs topping up, blow into the tube. There is a light and whistle for attracting attention. We also carry flotation aids for children. Your tray table must now be stowed, armrest down. Tak jo, diváci, jsem vám spadl, končím, je jsme krásný let, něco přes hodinku, to trvalo hodinu a půl asi nějak tak. A já jsem vám odčinu, aby se vám to líbilo, je zase krásný a zase někdy u nějakého dalšího videa, u nějakého dalšího tripu, nevím, kam vyrazíme zase s Martinem. Každopádně někdy v budoucnu chceme navštívit Ameriku, tak uvidíme, jestli se nám to poštěstí podaří, bylo by to velice fajn. Takže Martine, pozdravím diváky, rozloučíme se. Já vás zdravím.
A řekni něco krásného. Končíš, OK. Tak si mějte krásně a jsem rád, že jste s náma vydrželi. Takže čus.